Všichni, já vás vítám dnešního videa a v dnešním videu se rozbalíme tady ty HatchMals Collectibles. Je to teda třetí série a můžeme jít na... Tady ty HatchMals jsem teda koupila ve sledě, ale si myslím, že je dost výhodný. Oh, a už tady na nás vypadkuje ty vajíčka, pod kterým máme tohle. A pak tady máme návod, nebo plánek prostě, kde jsou všechny zvířátka. A jako první tady máme takovýhleho krokodýlka, kterýho už jsme viděli teda. Ten je hrozně hezký a ten se teda jmenuje, počkat, jo, ten se teda jmenuje Aligo, takže takovýhle Aligo. A pak tady máme teda ty čtyři vajíčka, který si vylouskneme. A první si asi rozbalíme s zelenýma ťupkama. Takže to takhle prstem musíte zahřát, jako můžete i prostě jakýmkoliv prstem, já to dělám většinou palcem. A já vám teda to ukážu, až to bude mít růžový. Tak a můžeme to jít vylousknout. Tu sovičku, to je krásná. A ty jsou teda BFF, takže máme takhle BFF. A já miluji tady ty sovičky. Ta je krásná, fakt hodně hezká. Tak to jsme měli teda štěstí. A nevím, jestli tam ty dvojčata budu mít, ale myslím si, že jo. Potom nějak jsou v každém tam malé dvojčata. Ale nevím. A možná tady budou, protože já tam cítím, jakoby, kdyby tam se cvakalo. Myslím si, že tady v tom vajíčku budou, takže tady to vajíčko si necháme teda nakonec. Jo, tady potom budou. A tak si teďka rozbalíme tohle. Musíme dřít a dřít. Třeba to trošku díl, není to tak lehký, jak se zdá. V té reklamě to má jakoby hned, ale doopravdy to teda není hned. Ale už to mám trošku růžový. Vidíte, už to mám trošku růžový. Už jenom chvilinku. Tak, už to mám růžový a jdu to takhle. Oh, takhle promáčknu, tak počkejte, to musím dělat. To nejde. Jo, už jsem takhle promáčkla celkem. A tady asi budu mít nějakýho průhledního. A neříkejte mi, že už ho mám. Ne, už ho mám, škoda. Škoda, tak to musím vyměnit s mojí sestřenicí. Takže mám tady to vzácného, ale já už ho mám. Takže škoda, no, ale, já si tím prostě mám. Doufám, že další mít nebudu. Tak, teď se rozbalíme tady to. A v tom by teda, a v tom teda nevím jako co. Ale možná... No já nevím. Tady v tom by mohly být. No, těžko říct. Tak. Toho nemám, myslím. Já mám tady dvojčata normálně. A tady jsem si myslela, že budou. No tak, že bychom měli dva dvojčata. To je nějaký divný. No, ale možná v tomto nebudou dvojčata. Mám dvojčátka. Já mám dvojčátka. Koukejte, šuňo, na to. Jezísku, ty jsou krásný. Mám nějakou prostě, mám všechny tyrkysový takový. Tak. To jsou dvojčátka. Jo, už je vidím. A teď si rozbalím poslední vajíčko, ve kterém si myslím, že by mohly být taky dvojčata. Ale nevím. Možná si to jenom myslím. Já to už ani nezahřívám. Tak ne. To je mega krásný dráček. Jezisku, koukejte na to. Toho jsem si přála. Jezisku. Tak, tady to teda bylo super, až na to, až na tohle, kterýho už teda mám. Ale tak co, to se prostě stává, jako, ještě je to hodně divný, že tady to je můj první HatchMals, který ho mám dvakrát a to už těch HatchMals mám, no určitě přes 30 těch mám, takže, jako fakt masakr, to je víc, to možná i přes, určitě i přes 40, co myslím.
Tak jo, takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte dát like a tak mi udělat odběr. No a u dalšího videa ahoj. A teď vám ještě ukážu ty hatchimals. Takže takhle vypadají všechny ty hatchimals. Takhle. Takhle. Pak ty dvojčátka. Pak sovička. A pak ten krokodýl. A tady ty dva jsou teda best friends. A tady ty dva jsou dvojčátka.